Takže zabrala, malá platička, pěkná, smyčím ruku, no ale takový malinký kousíček bílé řezané gumky. No, kousíček uřezaný z gumky, napíchlý prostě na malou jigovou hlavičku, 0,3 gramů, no a pěkná platička. Tak, šup to tam. Znova, hele. To máš až tam dozadu k těm travám. Tak zdravím všechny u dalšího rybářského videa rybářského kanálu Jdeme na ryby a hned vám přeji všechno nejlepší do nového roku, roku 2024, do nové rybářské sezóny, ať se daří. Hlavně zdraví, pracovní úspěchy a mír. No a je tam pěkný, pěkný záběr, to vzal pěkný, ty trávy tam pěkný, co to je, okounek? Okounek, ale pěkný, dívej na něho. No, no takový malý kousíček rzané gumky. Super. Pěkný, pěkný okounek na takovou malou vodu. Je to vlastně taková vypust. Pěkný okounek. Ale na něho. No zase. No taková imitace jakoby malého červíka. Nebo masného červa. Nebo něco podobného. Prostě jako larva. A jdou potom. No, imituje malý potěr. Larvu. A jede. Jej, byl tam. Hele, vzal to. Hele, pěkně to vzal. No ale musím dávat bacha, protože tam jsou trávy. Tam musím to vodit nad těma trávama a je tam další dvě. Co to bude? Co to je? Okounek? Jo, další okounek, hele. No, si to pohoním. Smočím ruku a... Jo, tam je pěkný. Tak je tam pěkný záběr, pěkná rybka, pěkná rybka. A to je perlínek, hele, to je perlínek, pěkný, pěkný perlínek. No, pojď. No, pěkný, hele, ten se povedl, tak ten je solidní. Takže bílá rybka na nano přívláč, nebo marmišku. Jak to spapl, no, pěkně, takže vezmu pán a pánem mu to pěkně vydám. Nic se té rybce nestane, nebudu to tahat, nebudu to páčit nějakým způsobem, pěkně. A pěkná rybka.
Tak a je tam záběr, pěkný, pěkně, pěkně, pěkný záběr. A se perlínek solidní. Trošku menší než ten předtím, ale pěkný. Ale. Tak teď to jdu vyzkoušet na druhou stranu mostíku, tady dolů po proudu, tady k tomu baráku. No, to je takový kanál, tam vytéká, tady z toho teče pěkný bordel. Já zkusím to tady, protože ty rybky tu jsou. A co potom šlo, co potom skočilo. A je tam pěkný. Co to je? No a kloštík, ale kloštík je pěkně divoký. A solidní. A solidní na tu vodu tady. Je se na to. Je kloušťák. Pořád stejná gumka. No. No a jsem tam. Jsem na mostě. Hodil na zábradlí, nebo kde tam. A budu muset proto jít tam prostě. Hele. Takže pěkně chytit most, to je taky paráda. Kde to tu je? Kde to tu je? No, je to dobrý. Dobrý. Odháčeno. A je tam. Ne, není tam. Byl záběr. Šlo potom. Je tam, to je perlínek, ale tak je to perlínek. Perlínek. To zkusím tady u toho výtoku. To je další takový výtok, strouha. Další taková strouha. Tady se dalo něco chytit. No a ty rybky jsou tady opatrné, protože ta voda je čistá. Oni vidí. Vidí. Já vidím taky nějaké ty rybky, jsou malé. Tady zrovna ty rybky jsou malé. No. Taký záběr. Co mi tam zobe? Něco tam zobalo. Oni tam zalezli v těch travách. Je taky bylo dobré, kdyby se trošičku vybagrovalo, no, ty nánosy, to bahno, které vytéká z toho rybníka. Kdyby se to trošičku prohráblo, tak by bylo aspoň na metr a půl, aby bylo tam dost vody a ty by se tady držely víc. Tak je to samé, to je bažina prakticky. Nějaké rybky potom jdou, nějaké kloštíci, nebo to jsou ouklejky, ale jsou malé, malé rybky. A nic, zkusím to tady ještě zpátky, ono se hodně stmívá, no to nejde vidět na tom videu, protože je upravené. ISO je upravené na maximum, je zesvětlené to video. Už svítí lampy. Auta projíždějí jedno za druhým. Ale to vy na tom videu slyšet nemůžete.
No, jdou potom, skáčou, ale jsou nějaké menší teď. Tam něco to vzalo, ale něco mi potom vyjelo. Zkusím ho vydráždit. Oni jsme zalezli v těch travách. No, tam je hodně těch trav i na tom dně. No, to jde vidět právě, že tam ta trava vlaje. Že na plavačku bych tam okamžitě na těch travách visel. Okamžitě tam běžák. Takže vlastně jedu tou gumkou, tou nástrahou nad těma travama. Nebo mezi. Nic. No ale mají snahu. Chtějí útočit na to. Vem si to. Je tam. Tam pěkně. Hned po dopadu to prakticky vzal. Toto je plouštík malý. No. Ne, jak to dopadlo, tak v propadu pěkný plouštík, solidní. Něco vystartovalo, hele, po té nástraze. Co to máš tam vzadu těch trav, je tam. Tam další. Co to je? Co to je? Okůnek? Je to okýšek. No a solidní rybka, hele. Konci kolem 20 cm. Že to má jako blázen, ale že se dá něco rychle polapit. Tam je. Co to bude? Co to bude? Okounek. Další. No, teď oni prostě se rozjeli na večer a jede jeden za druhým.
No, zase tam něco bylo. Zase tam něco chňaplo. A je tam. Další. No, najednou to prostě bere jeden za druhým. Měli takovou pauzu. Je tam další. Co to bude? Ale co to je? Okoun. Další okounek. No a to bude co? Další. To je Oakley. No, pěkná Oakleyka. Pěkná Oakley. Takže jo, přátelé, teď jsem zadrbal záběr. Pěkný záběr. Byla tam pěkná rybka, něco pěkného. No ale už opravdu fakt ta tma je velká. Nejde nic vidět. Akorát mi ty lampy dovolují nějaké to nahazování a kontrolu špičky prutu. Ale prakticky vy už byste nic neviděli. Takže já se s vámi budu pomaličku loučit, přátelé. Takže vyplatí se i na takovou chviličku, když se jede kolem nějaké tekaluže, potůčku, jo, nějaké takové strouhy. Takže se to vyplatí na chviličku smočit třeba i na tu hodinku a pěkně se dají pochytat rybky. Není třeba k tomu žádné moc velké vybavení, stačí proutek, kousíček gumky, jo, dát na ten háček, na tu jigovku a pěkně se dá zachytat na tu marmišku nebo na nojig. Takže to je poslední nahoz. Jestli ještě něco zabere, nic. Takže jo, přátelé, to je všechno. Takže budu se s váma loučit. Mějte se fajn, ať vám berou a u dalšího videa zase někdy čus. Čusán.